Klárův ústav. Příští zastávka. Dámy a pánové, já, komentátor Ondřej Šlechta, vás tímto vítám na střední škole Aloise Klára. Právě tu probíhá přihlašování a trénink na velmi důležitý závod roku 2010. Ještě si chvilku vychutnávejme pohled na závodnice a závodníky, kteří si právě užívají poslední chvilky klidu před velkým bojem. Tak příjemné a uvolňující masáže. Dovolte mi, abych mezi námi přivítala významné hosty. Taky rovněž děkuji za pozvání a jsem moc rád, že jsem se zde mohl sejít jednak s vámi sportovci, ale i tady s ústavem Aloise Klára spolupracujeme. I už v zimě jsme spolupracovali. Pozor, teď! Teď! Pozor, teď! Pozor! Ne, to by jinak... Jak padaj toho! Nebojte, Už vidím startovat první závodníky. Startují jako kulky ze samopalu. Ano, vážení přátelé, tohle nejsou lidi, to jsou tryskoví roboti. Jedem, šupni to hezky dolů. To sami doběhni ho. Ondro, makej výborně, Ondro. Šupi to, už to bude stopečka bezva. Bezva. Mluvte za sebe. Šetři síly. Start. A zde vidí skupinu nažavených žlutých, kteří rovněž běží jako horké střely. A opravdu jim to nevážení, přátelé. A tady vidíme další odvážlivce ze skupiny žlutých, včetně našeho učitele na matiku. Páni, těm to ale pálí. No, tak paní učitelko, pozor, přece dobíhá další závodník, nevidíte? O, páni, náš udatník býval, běž. O, tenhle Terminátor mu to úplně sebral. Za ně by se nemuseli stydět ani největší závodní kluby, protože tihle závodníci, ačkoliv se nezdají, ze sebe umí vydat vždy především to nejlepší. Tady jsem já. Ale na mě je tedy pohled vážení přátelé, potácím se jako zombik v hrobce. Ale i přesto musím přiznat, že jsem si to skvěle užil, i když, jak si povšimnete, stálo mě to málem plíce, ba i spoustu mé životní energie. Co dodat? Byl to zážitek. Nezbývá mi nic jiného, než se s vámi rozloučit, vážení přátelé. Děkuji všem za pozornost a přeji příjemný zbytek dne.